a pokračuj teda finál. Jak se to kývle. Vytráni, ne? Musí dávat bacha. To nemá moc kvaltu tady ten poslední. No to chudáček neutlačí. Tady pomalinku, potichonku. Mě se mi zajímají, kdy Rakušáci nemusí chodit do... To je navíc, to má běžit. That's too low. To by bylo skoro dobrý to točit až za budkou, být chovaný. Já si vyndám logr. Když se vrátí, učil to znova. Když se z toho letadla může upadnout. Tabak, hlad.